Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude ta recenze na červnový Ladybox. A v tomhle boxíku bylo 6 výrobků a z toho teda byly jeden, asi tam, no tak víceméně 4 v plném balení, když se to tak dá říct. No, já to teda vezmu od začátku a jako první je tady Ingot Freedom System Lesk Narty a mě jeden teda zaslali na recenzování a jeden jsem teda měla v tom boxíku. Hned dva. Naštěstí mě to vyšlo tak, že mám teda dva různý odstíny, což jsem fakt hrozně ráda. Takže mám takhle dva a jeden je odstín 202 a jeden je odstín 201. Já mi teďka teda ukážu. To balení je ale fakt strašný, to se mi vůbec nelíbí. Prostě když nemám tu paletku, tak mi to přijde úplně na nic, že jo? Skoro. Ale jinak celkově, co se týče těch lesků, tak jsou fakt krásný. Jeden mám takovýhle krásný korálový barvičce, jeden takový hnědofialový, takový zvláštní barvičce, ale jsou oba úplně skvělý, mají nádherný barvy, sytý, jsou takový krémový, dobře hydratujou, krásně voněj, i dobře chutnaj. A já nevím, jestli vám udělám swatch, ale jo. Takže tady je tenhle. Co to je? Korálový? No, takže tady jsou ty lesky. Tady je odstín 202 a tady je odstín 201. Jsou fakt nádherný, krémový, úžasný. Jinak. Já se tady zase uklidím. Ale to balení je teda jako fakt těsný. Tak jako další tady byl teda k tomu štěteček Narty a ten je teda značka Ladybox, který oni vlastně vyrobili do těch krabiček, tady k tomu lesku. A má, je takhle krásně černý, balení je moc pěkný, vymysleli to dobře, že je takhle žádný štěteček a pakhle, když to strčíte na druhou stranu, tak vám ten štěteček vyjede ven. A musím říct, že jako aplikuju se s ním ten lesk fakt dobře, i třeba rtěnky, co jsem zkoušela. Ale já teda jsem radši tady ty věci aplikuju prostě prstem, že jsem líná použít ten štěteček, mám to rychlejší prostě prstem, tady ty lesky určitě, ale co se týče třeba tmavších rtěnek, když chci, abych to měla preciznější, tak použiju štěteček a tenhle jako je na to fakt suprovej. Ten štěteček se mi jako líbí, to jo, ten je dobrý. Dál je tady Palmolive sprchový gel Smoothie Light. Taky v plném balení a je to teda takhle vypadá, teď je na ně myslím i reklama. Ježíš, ten tak nádherně voní, je to takový, já cítím z toho i trochu kakao, něco takového, je to hodně výrazná vůně, je tam teda makadamiový olej, kakao a nějaký hydratační mléko nebo něco takového. A fakt nádherně voní, dobře pění, nevím, ta pokožka potom fakt pěkně voní. Co víc říct o sprcháči, fakt jako je dobrý, já tady ty palmolivácky miluju, jsou úplně skvělý. Dál, tady je Philip B. africké bambucké máslo, šampon. Bohužel dali teda do toho takovýhle miniaturní vzorečky, což teda nevím, jak někomu může vystačit, třeba když má dlouhý vlasy. Jako, já nemám až tak dlouhý vlasy, ale myslím, že bych měla docela problém s tím, aby mi to vystačilo aspoň na to jedno umytí. Takže mohli dát trošku větší vzorečky. Ale měla jsem aspoň to štěstí, že mi poslali teda ke zrecenzování celý balení, takže takhle vypadá plný balení. Balení to má pěkný a já ho teda už testuju už do té doby, co mi ho poslali, takže už můžu dělat recenzi, takže napíšu vám plnohodnotnou recenzi na blog, takhle zvlášť na tohleto. I teďka tady je pak Philip B. paraben, bez parabenů nějaký kondicionér a ten teda vypadá v plném balení takhle. Taky už ho mám vyzkoušený, takže vám o něj můžu napsat, jinak tohle teda byl takový malinkatý vzleteček. Který můžete vyzkoušet teda v Ladyboxu, což mi taky přijde hrozně malinko. Ale tak, zrovna tady toho by to stačilo možná na jedno použití, ale pořád mi to přijde strašně málo. Já jsem ráda, že jsem mohla vyzkoušet teda plný balení. Můžu o tom už něco říct, takže o tom napíšu, můžete čekat recenze na blogu. A jako poslední věc, co tu bylo, tak je tady Darabex, kosmetická taštička, dávali tam buď velký balení, jakože prostě
jako kosmetická tašička, taková ta klasická, a pak tam dávali takový malinkatý a já jsem měla tady tu malinkatou teda, za kterou jsem strašně moc ráda, já bych tu velkou nevyužila, protože já ty cestovní taštičky vůbec nepoužívám a tohle mi právě přijde mnohem vhodnější pro mě. Fakt nádherný balení. Je nádherná, tak ten vzor je krásný, vzor je takhle, taková koženka na zip a já konečně mám v čem nosit peníze na autobus a mám tam i nějakou žvejku. takže mně to přijde úplně skvělý, tadyhle ta taštička, s tím mám fakt radost, využiju. A tak. Tohle byl teda celý Ladybox za červen. Mně se ty věcičky strašně líbí. Nejen proto, že mi to poslali zadarmo, to ne, ale nevím, mám z nich fakt radost, jako tady to mohli dát větší balení teda, ale co se týče ostatních věcí v tom boxíku, tak ty věci jsou skvělý a klidně zapomenu na to, jakože tady tohle to se nedá skoro použít. No, takže mně se ten boxík líbil, i když většina tvrdí, že byl třeba strašný nebo že byl nejhorší, což teda nevím, proč mně se ty věci fakt líbí. Takže tohle byl teda celý boxík, měl takhle krásnou živou krabičku a takhle vypadal teda ten letáček. No, to je teda všecko, já doufám, že se vám video líbilo, že třeba máte na něco stejný názor jako já z toho boxíku, napište mi když tak do komentářů, co si o těch výrobkách myslíte vy, mě to fakt zajímá a podělíte se o svoje zkušenosti s nima. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi těším zase u dalšího videa, ahoj!